Byl to kůň, který se rodí jednou za 100 let. Jeho životní příběh je napínavější než leckterý lidský. Když se ve 3 letech zranil, vypadalo to, že skončí na jatkách. Tuto překážku ale zdolal a bojoval dál. 4krát zvítězil v nejtěžším překážkovém dostihu u nás ve Velké Pardubické. Z outsidera se stal rekordman, železník. Narodil se v roce 1978 na Slovensku. Byl to tuctový kůň bez slavných předků. Měl však štěstí. Když ho poprvé spatřil začínající žokej Josef Váňa, netušil, že se setkal s budoucím šampionem. A nevědělo to ani jeho okolí. Přišel do Jockey Cimry jezdec, kterého jezdil Jirka Hurtu, a praštil se sedlem vozem a říkal: sakra, ten železník má tak blbé jméno, že ten nemůže v životě vyhrát žádný dostih. Josef Váňa se však železníka zastal. Anglického plnokrevníka tak pod cenou koupila stáj ve Světlé Hoře v Jeseníkách. Kůň, přátelsky oslovovaný jako Želda, našel svého lidského spojence. Přes počáteční lenost v Želdovi začala vřít silná touha vyhrávat. Zažil jsem ho 1krát, když prohrál, a bylo vidět na tom, že jak mu to prostě jako to sebral, jak mu to dělalo zle. Takže bojovné srdce, to bylo asi na něm to nejdůležitější. Jinak jeho pozdější úspěchy snad ani nelze vysvětlit. Neměl totiž žádnou fyzickou výhodu, prostě bojoval. Nenápadně vyhrával závod za závodem, až přišel rok 1987. Želdovi bylo 9 let, byl v nejlepším věku a s Josefem Váňou v sedle stál připraven na startu Velké Pardubické. Už to nebyl kůň na odpis, ale favorit. Tam šlo o to udržet nervy na úzdě a prostě prostát tu roli favorita. On to moc velký problém s tím koněm vyhrávat nebyl. No. V rekordním čase, poprvé pod 10 minut, jako první vpluli do cíle. O rok později už pro ně bylo vítězství ve Velké Pardubické jakoby předem rezervované. A Vavříny si odnesli i rok poté. Ze železníka se stávala hvězda. Kdykoliv přijel někdo, jako kdo chtěl třeba nafotit, ať už jsme fotil na plakát, nebo když přijela nějaká televize, tak dokázal dokonale zapózovat a vydržet jako jak socha několik vteřin. Prostě choval se jako profesionální modelka. Želda si pardubické závodiště zamiloval, ale co je důležitější, časem ho znal nazpaměť. Měl tu dráhu přečtenou tak, že prostě skoky, které se musí odskočit, tak skočil jako velkým skokem, a skoky, které se dají ošulit, tak prostě ošulil, takže to třeba přelez. Ryzák Železník vyhrál Pardubickou 3krát za sebou, až mu jeho spanilou jízdu přerušil v roce 1995. Ale o rok později stál s Váňou na startu znovu. Oba chtěli 4. vítězství. Netušili však, jaké je čeká drama. To dneška, když se na ten dostih podívám, tak mám husí kůži, protože to, co ten kůň předvedl jako v tom dostihu, tak to se hned tak nevidí. Je odstartováno. Železník s Váňou se nekompromisně derou dopředu. Hravě zvládají první část závodu a řítí se ke 14. překážce, k Poklerově skoku. A tady se to stalo. Diváci zatajili dech. Do cesty se jim připletl jiný kůň a oba skončili na zemi. I když Váňa ve vteřině znovu chytil bičík i svého Želdu, vypadalo to, že pro ně už závod skončil. Vyhoupl jsem se do sedla a teď jsem říkal, co teď, tak jdeme domů. No teď jsem se podíval, kde jsou ostatní závodníci, a viděl jsem, že teda už skáčou Haďák, tak říkám, no ty brďo. Už tak strhující závod začal gradovat. Dvojice Železník Váňa kousek po kousku stahovala náskok za ostatními koňmi. Želda překážky neskákal, ale jakoby přes ně lítal. Váňa ho téměř nemůžet. Když se dotáhli na vedoucí čtveřici, každý doufal, že Železník má ještě sílu posunout se dál. A on ji měl. V poslední zatáčce se už objevili těsně před všemi závodníky a diváci šíleli. Železník, který padl na Poklerově skoku, vítězí, běží jako první do cíle z té první Velké Pardubické. Heroický výkon, fantastické, to nikdo nečekal. Železník se tak stal žijící legendou. Fanoušci z celé republiky mu posílali nadšené dopisy a dokonce i krabice cukru. Dokonce jsem dostával dopisy jako od lidí, jako kteří jak si jednak to oceňovali a jednak jako v podstatě se stotožovali s tím, jako prostě jak ten kůň bojoval, že jim samotným to pomohlo jako jak si v životě, že prostě když to dokáže kůň, že oni se tež jak si zvedli jako z nějakých průšvihů. Jako by to bylo nerozlučné přátelství člověka a koně. Nebylo. Železník prý Váňu neměl rád. Snad proto, že byl přísný. Jenže právě ona přísnost dala Železníkovi 4násobný triumf ve Velké Pardubické. Žádný jiný kůň to dosud nepřekonal. Když v 26 letech zemřel, psali významné deníky, jako by zemřel člověk.
Všechny titulky skloňovaly jméno, které prý předurčovalo koně k tomu, že nikdy nevyhraje žádný dostih. Jméno Železník. Kůň, který se rodí jednou za 100 let.